ráda přivítala na 4. výročí. Já jsem úplně dojatá, protože mi to teprve došlo. Ono je totiž All for You a 4. výročí hlavně Zdenkovi Kortyšovi, který tu nemůže dneska s námi být, který vlastně může tady toto místo krásné, kde kam prostě, jakože ono mi to nejde jinde slavit, prostě se to musí slavit tady. A ze Zdenkova týmu tu dnes vítám Marka, který nám právě poví něco o Havaně Especial, kterou dneska pijeme. A takže bych mu teďka chtěla předat slovo a děkujeme, že se něco dozvíme. Havana Club Especial, konkrétně zrovna pijete, je stažený rum o různých ročnících. Bánci to dělají tím stylem, že nechají vlastně vydestilní rum je pálenka stopilové tříny, nechají ho zrát v hlubokých sudech, dubové jsou u bourbonu, zrají to část let, pak přijde Maestro Ronero, je tam celkem 7 a namíchá to v určitém poměru a nechá to zrát dál na další dobu. Tenhle ten rum se dá. Mood of love, you get that all that love, the sweetest love. Konvikt a Denisova 6. Catering dneska zajišťuje Lukáš Verba, by se tady měl objevit během večera, nicméně ona je taková nenápadná, málo kdo to ví, ale přijela nám zdaleka art direktorka Petra Sedláčková, kterou tady víte. Která může samozřejmě za design nové logo, celý redesign časopisu, takže všem děkuju a pojďme udělat dalších 4 nebo 400 years.